Obsahem desáté lekce bude upevnění toho, co jsme se už naučili a rozvíjení další práce ze slovesy. Tím máme na mysli zejména negativní formu sloves, případně také množné číslo. Jak to bude vypadat? Můžeme si zahrát hru na to, co není pravda. Ukazuju tento obrázek a všechno to, co teď budeme říkat, máme napsáno na tabuli. Filip vstává. A od dítěte chci následující. Filip vstává. Ne. Na tabuli máme napsáno: Ne, nevstává, Filip si hraje. A tak to postupuji s dalšími slovesy. Vždycky řeknu něco, co není pravda, a dítě má říct: Ne, nevstává, ale hraje si. Filip jde do školy. Ne, Filip nejde do školy. Filip snídá. Další aktivitou může být vyprávění příběhu. Máme vystříhané obrázky z laštovky 3 a složíme příběh. A chceme, aby dítě vyprávělo. Záleží na šikovnosti, úrovni, pokročilosti, jestli do toho zapojíme i čas. A očekávaným výstupem může být například Filip snídá, potom jde 8 hodin do školy. Jede tramvají, a odpoledne hraje fotbal. To všechno na základě obrázku, které má dítě před sebou. Pokud na to v desáté lekci máme čas, můžeme pokračovat s množným číslem Sloves. Zde máme chlapce, o kterém jsme předtím mluvili. Ale můžeme tento obrázek využít k tomu, že se naučíme formy množného čísla. Zeptáme se, co dělá Filip? Filip snídá. Potom naznačíme, že budeme mluvit o celé skupině. Co dělají? A tuto formu potřebujeme mít zapsanou na tabuli, aby ji dítě přečetlo. Co dělají? Snídají. Pokud to dítě neví, ukážeme na tabuli a dítě přečte. A toto procvičíme se všemi typy sloves a zapíšeme do tabulky a necháme děti, aby si to obsali. Pokud bychom chtěli ušetřit čas, můžeme využít ve Vlaštovce 3 tabulky Sloves, o kterých jsme zatím nemluvili. Máme tam pěkně připravené všechny typy Sloves, tak, jak se učí cizinci. Nezapomeňte, je to trošku jiné, než když se to učí české děti. Pro české děti máme pět tříd, pro děti s odlišným mateřským jazykem jsou to třídy čtyři. Tuto tabulku můžeme okopírovat, vystřihnout a vložit dětem do sešitu.